právě jsme na začátku jednoho z nejtěžších sjezdů tady ve finále Ligure. Dehámen neboli Varigoty Downhill. Už je to fakt celkem ostrý, takže lehký respekt už mám. Už jsem to jednou jel, ale jen tak na pohodu stačku. Vždycky jsem na něj čekal, teď to zkusím sjet celý v kuse v nějakém tempu. Tak uvidíme, jsem to přežil. Nebylo. Jsem jel spíš tak nějak ještě v rámci možností na jistotu. A dá to zabrat. Yeah. Tak to byla jízda. Čus.